dámy a pánové, vítáme vás v Praze na letišti Václava Havla. Je 8 hodin 5 minut místního času, teplota na letišti je 18 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím při poutání do úplného zastavení letadla a vypnutí transparentu připoutejte se. Buďte opatrní při otevírání zavazadlových schránek. Dříve než opustíte letadlo, ujistěte se, že máte všechna svá zavazadla a zkontrolujte také obsah kapsy sedadla před vámi. Naše posádka se s vámi loučí. Děkujeme vám, že jste pro svou cestu zvolili společnost České aerolinie, Ural Airlines a Allianz SkyTeam.